K Jeleni Studánce dnes dorazilo mnoho krnovských občanů, více uvidíte v následující reportáži. Druhý ročník putování po Studánkách se i přes nepříznivé počasí neslo v jarní atmosféře. V sobotu 31. března 2012 přišlo na akci okolo 200 návštěvníků. Organizátoři si pro děti připravili několik zajímavých stanovišť. Na takové akci se samozřejmě musí udělat dost velký tým, protože se musí zmáknout docela velké území. Takže krom toho, že hlavním organizátorem je iniciační skupina pro místní agendu 21, tak podíl veliký na to má i střední pedagogická škola a střední zdravotnická škola v Krnově, jejich studenti, kteří klasicky pěkně vymrznou. Potom zase, aby byl nějaký protipol, tak jsou to členové ti starší z klubu českých turistů z Krnova. A takový ten zajímavý program pro děti připravuje K3, což je skautský oddíl z Krnova. Dětem i rodičům se průběh celé akce líbil a některé ratolesti s radostí budili své rodiče v brzkých ranních hodinách. Mnozí návštěvníci si pro velký úspěch akci zopakovali letos již podruhé. Lidé mohli vidět překrásné víly nebo tradičního vodníka. Tak jako každý rok se mi tady hodně líbí. Já jsem takový tradiční krnovský vodník, tak vždycky děti musím postrašit trošku. Taky jsem hodný, když ty děti jsou hodné. No a máme tady pro ně různé soutěže a dostanou taky odměnu. Mám víly v oblibě, v pohádce jsou vždycky jako dobré postavičky. Tak je to úžasné, počasí vyšlo, proti minulému roku neprší, je tady plno atrakcí, děti to baví, takže je to výborné. Byly ty soutěže moc pěkné. Dětem se to líbí, už tady byla lonicera a líbilo se jí a teďka je zapojena trošičku více, než byla lonicera, má rok víc, takže samozřejmě akčnější. Příměstský les Krnově svým kouzlem znovu nalákal mnoho místních obyvatel. Trasa na Ježník je vybrána, protože areál příměstských lesů, který můžeme vidět na mapce za mnou, je jednou z lokalit, které celoročně slouží turistům, ať již na letní pěší turistiku nebo na zimní turistiku na běžkách. Městské lesy jsou vybaveny jako lesy rekreačního užití, to znamená, že jsou zde zprovozněné cesty, jsou zde různá odpočívadla a pravdou je, že Ježičkův palouk, u kterého stojí, má své specifikum v tom, že je to areál, který je rekreační a odpočinkový a navíc si ho lidé vytvořili sami. Celá sobotní akce putování po Studánkách v rámci kampaně Krnov město v pohybu se úspěšně zakončila posezením na Ježičkově paloučku. Za televizi STA Slavina Lišková, Krnov.